Ahoj děti, na straně nadepsané pět, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením. Myslím, že tentokrát klidně společně můžeme přečíst zadání. Takže napiš čísla jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tak, co si vezmete? Hm, ořezanou tušku, správně. Jak si sednete? Opřené nohy, rovná záda tuška ve třech prstech držící. Aha. A ta druhá ruka pod psaní. Tak tuškou nebudeme psát, ale pojedeme nad, abychom si připomněli ty tvary jednotlivých čísel. Tak, nezapomeneme, že dodržujeme ty mezery. Vždycky se vejdeme jenom do toho bílého proužku. A jdeme psát jednička. Začínáme mezi První a druhou pomocnou linkou, šikmo nahoru ke druhé a spadneme až dolů. No, trošku se mě to tam ohnulo. Spadneme až dolů na řádek. Dvojka pod druhou pomocnou linkou, dotkneme se hlavičkou, šikmo dolů na řádek a pořádku. Rovná čára. Trojka zase hlavička podobně jako u dvojky, ale tady bude zobáček nad první pomocnou linkou. A potom říško. Čtyřka. Ta začíná přímo na druhé pomocné lince. Šikmo někde k první. Malinko pod. Doleva a přetrhneme takovou nožičkou. No a pětka od druhé pomocné linky. Krček. Přijí které se dotkne řádku, no bříško tady, aby to bylo víc do oblouku a čepička. Ještě tady mám jedno místo, takže asi ještě jednou jedničku, takže tady jsem. zkusím, abych to měl rovnější, tak foukne vítr zapíchnout, no dejme tomu. Tak, takhle se to povedlo mně, vám kdyby se to povedlo takhle, tak bych byl ještě radši, ale... Snažte se a vždycky, jak jste to napsali, tak jste to napsali nejlépe, jak jste v tu chvíli mohli.